Děkujeme Lence Kohoutové. S jakými problémy se potýkají obce a jaké jsou konkrétní zkušenosti našich lidí? O tom promluví lídr kandidátky v Ústeckém regionu, pan Karel Krejza. Dámy a pánové, krásné odpoledne. Protože včera proběhla v Litoměřicích největší vinařská soutěž v Čechách, vinařské Litoměřice, tak jsem předpokládal, že vás tak rychle pozdravím a půjdu někam na kafe. No, dostal jsem se domů za tmy, takže vše dopadlo dobře. Morava nám pěkně naložila, teď myslím v hokeji. A ta pomsta je sladká, protože šampionem vín se stalo poprvé v historii víno z Čech. No já bych vám snad i řekl, jaké víno by to bylo, ale já nemůžu. Nemůžu to říct. Porušil bych určitě nějaký zákon o reklamě, regulaci či něco takového, jak se omlouvám. A mimochodem Kometě a Brnu a všem Brňákům, teda i panu předsedovi vlastně bych chtěl srdečně pogratulovat a zeptat se manažeru, jestli nemůžeme uspořádat sbírku. Že jestli někdo říká, že Brno potřebuje stadion na 12,5 tisíce diváků, tak já říkám aspoň na 15, že bychom přispěli. Tak asi jste pochopili, že jsem lídrem za Ústecký kraj a pocházím z Litoměřic. Už trošku vážně. Je to kraj, který se těžko zbavuje stigmat, který jsou způsobeny ekologickými zátěžemi. Roky to negativně ovlivňuje například oblast cestovního ruchu. Ale ono tím několikaletým systematickým úsilím, a právě ODS to bylo, se tento handicap jako daří smazávat a čísla ubytovaných turistů v Ústeckém kraji jsou pozbuzující. Oni nám rostou. A to je signál, že tady jdeme správným směrem. Naopak, co se nedaří, je řešit nízkou míru vzdělanosti v našem kraji. Ale také specifické problémy s našimi nepřizpůsobivými občany. Obchodem s chudobou, kriminalitu, no a do budoucna možná je vyšší ohrožení ilegální migrací díky sousedství s Německem. No, ptáte se s Německem? No jistě. No, tak nejdříve půjdou tam, a jestli sasové oholí hlavy, tak půjdou zase zpátky. Recept na řešení těchto problémů není vůbec jednoduchý. Je třeba se zaměřit na dva směry. Na úpravu zákonů v sociální oblasti, ale hlavně na zvýšení míry odpovědnosti lidí vůči vlastnímu životu. V té sociální oblasti už od vlastně voleb v loňském roce krajských voleb říká naše ODS v Ústí nad Labem, že je třeba zákony upravit. Zvýšit adresnost sociálních dávek, a zároveň zlepšit kontrolu, že to je paradoxně snad jediná oblast veřejného života, kde je té kontroly nedostatek. Ta výplata sociálních dávek vlastně už se souvisí s tou zmíněnou odpovědností lidí vůči vlastnímu životu, protože tu dlaň nám natahují nejenom ty potřební, jo, to jsou třeba, můžeme jmenovat seniori, skutečné matky samoživitelky, nikoli ty, kteří to jenom předstírají, nebo handicapovaní. Ti si samozřejmě podporu zaslouží. Ale oni nám už ty ruce natahují různí nemakačenkové a chytráci, kteří si myslí, že právě stát je zodpovědný za kvalitu jejich života. A ne oni sami. A já tím nemyslím vůbec cikány. To není pravda. Je to totiž mnohem horší. Ono se to naučila už majoritní populace. A u nás pomalu začíná platit, že ten, kdo dávky nebere, okrádá svoji rodinu. To už jsme také tady měli. A naopak, živnostníci, nebo ještě lépe, soukromníci, kteří se nebojí tu zodpovědnost vzít do vlastních rukou a od státu nic nechtějí, tak jsou označováni za zloděj. Heslo všichni kradnu, to už nám zdomácnělo, zlidovělo. Tvořivost, ta aktivita, která je motorem růstu produktivity, inovací, vzniku kvalitního umění a tedy růstu životní úrovně, ta je potlačována. Na neslušné lidi necháváme být, ale na slušné máme stále další bič. V té chvíli pořád
nebo stále častěji vnímáme jakýsi alibismus. Alibismus politiků, soudců, ale i státních zástupců a tak dále a tak dále. Já si totiž myslím, že každý by měl nést následky za své činy a v případě, že skutečně pochybil, samozřejmě. Ale to platí i pro soudce a zejména pro státní zástupce. Každý musí být odvolatelný v případě, že skutečně pochybil. A mně se nelíbí, jak je dnes nastaven systém vymáhání práva a vnímání spravedlnosti. Já bych chtěl, abychom vrátili odpovědným lidem odvahu přijímat odvážná rozhodnutí, že bez těch odvážných rozhodnutí a odvážných lidí rozhodně se stav před nevede. A co s tím? Sorry, jako prostě do práce. Žádné dávky a ani dotace. Děkuji za pozornost.